Čau, já jsem Sineček 11 z Gamekeepers.cz a já vás vítám zase u dalšího dílu ze hry City Skylines. V minulém díle jste viděli. Ale blbý, že ta část té vody jde tam, no, na tu druhou stranu. A jo, trochu se to zvyšuje asi. Tak jako mohl bych udělat další přehradu tady, no, ale to zase i tak nevím teda. Cože ty sanitky, to si děláš srandu, to si děláš srandu, no to si zaměčala. To jsou blázni s těma sanitkama. What? Docela jako peněžně jdeme nahoru, to je jako hodně dobrý. A myslím si, že to je hodně kvůli těm obchodům, no. Tak a teďkon, teď se to musí začít plnit jak svině, protože to by jinak nešlo. Zvedá se elektřina, zvedá se voda? Jo, toto teda, wow. To je špatný, to je docela špatný, to se nějak najednou začalo zvedat úplně. To se zvládne lidi, nehroťte to. Tadyhle je to dobrý, no. Takže naštěstí ani mosty nejsou zaplavený zase. Ani tenhle most. No, jako my jsme to měli naštěstí dobře vysoko docela, sice se to tam chvilku zaplavilo, ale to byla jenom chvilka, takže to je v pohodě. Ale spíš mi připadá divný, že tadyhle se to nezvedá dál. Ale třeba to bude díl trvat prostě, no. Je to možný. Jsem to zrychlil trošku, ale ještě, ale to si nemůžeme zase dovolit, protože teď tady musíme zase... Oh, on je to, tak to musíme vyprázdnit. Multiple problem, jaký multiple problem? Jenom jedno se vyprázdňuje, to není asi kvůli tomu, ale... No, tak já nevím. OK, v pohodě prostě. Co, voda? Problém s vodou? Aha, to jsem trošku zase nedomakal. Jak dlouho jste už bez vody tam? Asi hodně dlouho, co? To asi nejste pak moc nadšený. Tak, ale teď je to tady docela v pohodě. Ale rád bych, opravdu rád, aby se to tady ještě zvedlo víc. Počkej! Dobře, tak jo, tak já myslím, že už je to tak, jak jsme to chtěli. Už to produkuje? Ano, produkuje. Takže, aby jsme to tak vzali, jako tadyhle je to dost natěsno s tím mostem, aby to tam bylo v pohodě. Tadyhle jsou byli trošku vejš, takže tam to mají úplně bez problému. Aspoň to nezaplavilo žádný budovy. Ještě jsme neměli žádný budovy tadyhle. Tady sice to je docela natěsno s tím, ale jo, je to dobrý, je to v pohodě, jako jo. Trošku se to vylilo tady ta voda, ale je jako dobrý. Prostě nebudeme stavět domy ve vodě, no a pak to bude v pohodě. Protože tady máme dost budov i kolem vody, ale naštěstí tam se to zvládlo, takže to je v pohodě. Tak teďko tady máme elektřiny úplně bez problémů, v pohodě. Ale zase když to vezmete, tak ono to není až tolik rezerva. Protože 200 MW spotřebováváme a... No dobře, máme jednou tolik, aha dobře, tak to beru zpátky. Ale stejně tady budeme potřebovat třeba postavit nějaký ještě kanceláře, který budou asi brát hodně. Takže se dáme na další kanceláře. A já uvažuji, jestli to nepostavit tadyhle, na té straně. Když jsme si tady ve středu jako nenechali, že bychom si tam nechali ve středu prostor, možná by to bylo dobrý. Tak jo. Takže, to uděláme následovně. Buď tady uděláme most, ale bude lepší asi to nechat, jo já vím, bude to nejlepší udělat následovně. Tadyhle. Jak to promyslet, no? No? Počkej, tak logicky. Rovně, to budeme muset předělat celý. Když pojedou rovně, tak pojedou sem. A je to celý divný. Když pojedou rovně, tak pojedou sem. Bylo lepší, kdyby doprava, tak pojedou doprava. Rovně, no jasně, to budeme muset celý předělat. Takže já tady předělám kompletně tuhle tu křižovatku. Ale úplně kompletně. Takže to bude velice zajímavé. Tohle taky. Tak. No a to jsem velmi zvědavý teda. OK. Tak se pustíme do toho. Takže jako první uděláme to hlavní tadyhle. To znamená, že uděláme... To bylo... Jo, takhle. OK, počkej, to budeme... Takhle. Takhle. Takhle je to už, počkej, jo, takhle by to šlo. Tak jo, tak to uděláme takhle. A teď to uděláme, wow, taky most to zase kone. Co nejmenší, jak to půjde.
takže nějak takhle, jo, dobrý. Doufám, že jsme to udělali správným směrem, ale myslím si, že jo. A teďkon podobně tadyhle. OK, zase zvedneme ještě trošku, tak. To bude dobrý, to bude dobrý, ano. Teď to zase dáme zpátky, tak, dobrý. Jo, teď tady máme takovýhle mostek. A teď to vychytáme ještě tak, že odsaď bude teda odbočka, no to bude divný. Když dáme takhle, no to je divný, to je divný, to rovnou zbořím. Tak jinak. Dáme si tady tenhle ten režim. To je divný. What? A se tam to hodí úplně jinam teda. Aha. Tak jinak, ještě další změna. Tadyhle tohle to zboříme taky. A možná to zakomponujeme nějak do tamtoho, ale to se uvidí. OK. Takže, proč se nám to hází pořád tamhle? To je divný. Tak možná jo, možná to bude takhle muset být, no. Jakože by tadyhle byla... Takhle. What? Jo, to bude dobrý. Ne, to není dobrý. Já vím, že jsme utratili zase strašný prachy za to, ale... Prostě já to tady úplně... Nevidím jako tak přínosný, počkej, to bude muset nějak... Tak jinak, tak to děláme tadyhle tím nástrojem. Ona se na to prostě hází tady pořád. Nevím proč, ale je to divný. To nejde, jo. Prostě nová odbočka tady, ne? Není co řešit. To se to hází moc tam. A tak to, no jasně, takhle to povede, to je výborný nápad. Nepůjde. Teď si to hází zase sem, tak to když to dáme takhle. Ne, to není ono. Tak já to asi budu muset opravdu udělat takhle, podle toho, podle těch jejich představ, který se mi teda nelíbí, ale co mám s tím dělat, no. A když to udělám normálně, tak to asi nebude úplně ono. No to bude možná i lepší, to udělat podle tohohle. Asi jo, no to je lepší. A teď až to udělat takhle. Jo, to bude lepší, no. Nebo teďkon jinak. Tadyhle udělat tohle. Ano. A teďkon tadyhle udělat zatáčku. Která povede nějak... Ne, ještě trošku víc. Takhle zatáčku, počkej. Takhle. No to bude zajímavý to potom stavit znova. Jo. Ne, doháje, špatný. Špatný, je to špatný, protože mi to bude muset udělat opačně takhle. A ono se to nedá normálně otočit ten směr, což by mohli přidat teda. Tak. Dobře, takže... Takhle. Jo, tohle to je dobrý, takhle. Počkej, takhle je to dobrý a teďkon se to tam nějak vtěsnat. No, není to úplně přesně, ale asi dobrý. Je tam sice takový divný zub, ale to už s tím asi nic neudělám. Ale celý mi to připadá divný a to zase zbořím asi celý. Ne. No, stejně to zbořím, protože... Já nevím, kolik jsme za to zaplatili, ale radši to ani nechci vědět už. Že se mi to prostě nezdá. To nejde. To nejde, dobře, tak nevadí. Počkej, tak to dáme. No jasně, takhle most třeba. Nemůžeme dělat tunely? To asi ne, tady to jsme tady stejně nedělali. OK. Takže jednoduše, prostě to uděláme takhle normálně, no. Počkej. Ne, to není ono úplně. Co? Takhle. Takhle ne, počkej, tak já to zkusím ještě, já nevím, co je, jaký je rozdíl mezi tímhle a tímhle, ale tak to nevadí. A normální tohleto, to možná bude nakonec nejlepší, to udělat prostě takhle. Já se s tím moc patlám tadyhle, já vím. No to je nádhera, no tak tohle to není opravdu ono, já vím. Počkej, já se tohle. Proč jsem tady nedal tohle? To bych možná mohl. No to není úplně přesný ono, ale... Není to úplně přesně ono, ale... Vlastně je to drahý, ale to teda není až tolik jako ve výsledku, podá to asi vyjde levněji než tohle. Tak já to prostě postavím nějak ještě. Ještě tomu dáme šanci, ještě tomu dáme šanci.
No to ne, tohle, to ne, to je blbý. Takhle, no, asi jo, takhle. Bude asi nejlepší, no, pak jsem teda zvědavý, jak to uděláme na té druhé straně stejně. Počkej, tam to... To bude tam úplně ostrý, což se mi nelíbí úplně teda. To bych to dal, ne, to nebude, to bude zase ostrý. Já fakt nevím teda, jo, možná, to bych to dal teďka už níž. Možná, že bych to dal prostě už níž takhle. Ale to nebude, nebude to moc to. Nebude to moc takhle prudký. Já si myslím, že jo. A jo, dáme to. No to je zase ono, to je přesně ono, o čem jsem mluvil, že to je hrozně prudký. To je pak šílenost. Takže ne, hele, dáme to. Co to, to co je tohleto, to je pěkný teda. Protože to je neplatný, to se nedivím teda. Tak co kdybych, to už vypadá líp, no. To už by možná bylo dobrý. Sice zboříme jednu budovu, ale tak to se nedá nic dělat. No tak jo, tak to necháme takhle. A není to úplně dokonalý, ale já se obojím, že už bychom tadyhle jinak strávili ještě o hodně víc času, než jsme strávili zatím. Tak a teď se pokusím udělat nějak obdobným způsobem tohle. Což teda možná bude lepší to udělat úplně jinak. Na druhou stranu. Takhle. Ono to, koukám, není tolik drahý, jak jsem si myslel. No, je to podobný, jako berte to s rezervou. Ne, to je zase tohleto hnusný, no tak to beru hned zpátky. Tohle to nemusíme, ale ty lítací náklady jsou super. Ne, ale já to musím, to je právě blíž, že musím začít z této strany, no. Takže možná takhle. Ne, úplně ne. Takže třeba takhle. To nic moc. Já snad použiju tohle, protože s tím se to dělá tak nějak nejlíp. Takhle. No, to je nejlepší, je tam sice to trošku ostřejší, ale jinak je to dobrý, no. Tak já to budu dělat asi s tímhle nástrojem, protože mě to připadá s ním tak nějak nejlepší. Doufám, že jsem to udělal dobře, dobrou stranu, ale vypadá to, že jo. A teďkon tadyhle, to se jde takhle, takže tadyhle, aby se zase mohli dostat i odsaď tam. Teda vlastně, odsaď, počkej. Co když se odsaď budou potřebovat dostat, jo, když se budou odsaď potřebovat dostat tady, no tak to bude trošku komplikovanější. A když se odsaď budou potřebovat dostat tady, no jo, tak to je špatný. No tak to je hodně špatný, protože tadyhle bude muset ještě udělat nějakou jinou odbočku. Co když se totiž budou odsaď potřebovat dostat tadyhle sem do tohohle směru? To jsem se měl vykašlat na stavní dálnice, koukám, protože to je nějaký složitý tady. Teoreticky, počkej. To, víš, už to nejde. Takhle. No to by bylo užitečný to tam napojit rovnou. Co to je? Tak to dát nějak... Počkej, tak teď teoreticky by se možná mohli použít tadyhle ten nástroj. Že bychom to nějak udělali zaobleně. To jsou šílenosti, co se tady staví. To jsou naprosté šílenosti. No tak to ne teda. Já nechci takovýhle, takovýhle prudký hrozně. Tak by to nemusel být tak vysoký. No ale pak se bojím, že to bude muset nejdřív protáhnout tohleto, protože ono to jinak udělá blbost. To udělám normálním tímhle nástrojem samozřejmě. Jo, dal jsem to na správnou stranu naštěstí. OK. A teďkon tohleto. Napíchnem nějak. Tadyhle. Počkej. To není úplně ono. Takhle ne, tak takhle. Ne. Tak to ne, tak takhle. Možná. To se bude muset možná takhle úplně obloukem. Počkej, tam to nějak zádně šlo, ale to asi. Počkej. Tadyhle to jde. Jo, to už se dá říct, že to se dá brát jako použitelný. A tadyhle, to jsou šílenosti, tohle. Počkej, a jak dál? Jak dál? Logicky, odsaď.
Když chtějí jet sem, tak to vezmou tudy, když chtějí jet sem, tak to vezmou tudy. A tadyhle odsaď, když chtějí jet se... Jo, když chtějí jet sem, tak tam musíme ještě udělat takovýhle nájezd. A když chtějí jet na tuhle stranu, tak tady musíme udělat takovýhle nájezd zase. To znamená, jakoby zrcadlo je to samý, no. A zase, když chtějí najet na tuhle, tak tady bude muset udělat takovýhle stejný nájezd. Takže aby se to tady nějak poskládalo, no. A kde má, kam má být teda propojení tohle? To má být propojení sem, že jo? No teda. No teda. Jo, já myslím, že to je dobré. Tak to. To je moc prudký, to se mi nelíbí. Takhle, ano, takhle. Ano. A teďkon... To napojíme sem. To už nemůže být braný jako... Teda nemůže být braný, to beru já, ale já si myslím, že to tak prostě... Je takhle, takže dáme tohle takhle a teďkon musíme udělat sjezd úplně takhle. No. To ne, to je špatný, takže tohle bude šílenost, to ne. Takhle že by. Je to moc velká šílenost. Já si myslím, že to je celý šílenost. Mě už to docela dostává celý totiž. Protože to je úplně celý zmatený takový. Já už nevím, tyjo. Je to hrozný. A navíc je to úplně křivý všechny tyhle ty silnice. Já bych to nejradši celý zbořil a postavil znova. Ale to už jako... já vím, že by to stejně nebylo lepší. Jak to mají tadyhle? A jenom, že tady je to dobrý v tom, že tam není už to potřeba vést rovně, no. Takže pak je to jako v pohodě, no. Oni na to mají nový jaký nástroje, no, takže to mají úplně v pohodě, já nemusím na to používat tohle. Já už se na to vykašlu, vážně, mě už to dostává. No, teď jsem spořil i tamto, to teda byl dobrý nápad. Je to tady divný prostě, no, je to divný. Jak to vede tadyhle? To vede odsaď. Jo. Odsaď takhle. Takže uděláme rovnou dálnici, ano. Tak. A teďkon, teda logicky. Zase logicky. Možná lepší udělat nelogicky. Takže logicky. Logicky zase. Já to asi udělám vážně takhle, protože... To jsou jinak šílenosti jedna za druhý. Jedna za druhou teda. Takže... Odsaď pojedou takhle a když se budou chtít dostat odsaď sem, tak to uděláme jednoduše, to budeme muset udělat něco jako ve stylu možná takhle, to bude divný možná zase, jenom možná, to tam nejde dát, protože nevím proč přesně, ale asi by to bylo jakože moc nějaký divný. Což to divný bude i tak, ale takže nevím, co tím řešej. Tak jinak, tak to uděláme zase s tímhletím nástrojem, to bude asi nejlepší. Tak takhle. Zase šílenost za druhou, jedna šílenost za druhou. Tak to dáme, jo, tohle by už mohlo vyjít. Je zde jistá pravděpodobnost, že by to mohlo vyjít. Teď už použiju tu rovinku. Tu dáme tadyhle. Takhle. A teď zase tadyhle to. A bude muset to nějak promyslet, protože to bude muset udělat, jo, takhle. No. A teďkon. Už jenom, to už uděláme asi tadyhle tím rovným. To tady budeme muset nějak zakomponovat, aby to nebylo moc prudký. Tak možná takhle. Jo, to už se dá nějak. To už jde. A tadyhle teda asi uděláme nájezd takhle. Což teda jako tohle není úplně dobrý a hlavně... Ne, to je blbý. Okej. V pohodě. Uděláme tohleto. Ale uděláme to takhle, aby to nebylo brané jako zatáčka.
Ne, tak to budeme muset udělat takhle, aby to nebylo brané jako zatáčka. No, to bude pořád brané jako zatáčka, se obávám. Ne, teď to nebude brané jako zatáčka. Není to úplně rovný, ale já už to nechám takhle, protože to už by mě z toho hráblo opravdu, i když už teď mě z toho hráblo. Doufám, že to aspoň bude stát za něco tadyhle ta dálnice a že to nebude muset za chvilku nějak měnit zase, protože se s tím dělám už tak dlouho. To bude to stejný i teďkon a už jenom akorát zrcadlový. Teď už jsem s tím výsledkem aspoň tak jakž tak spokojený. Tak už aspoň tak. Takže teďkon tohleto budeme muset udělat. Jo, jako rovinku, když my jsme to udělali jako rovinku tohle, no nevím. Takže jako rovinku asi tohle, takhle, neulítávej pryč. To je divný, no. To nemůže být mezi nějak, jako aby to bylo rovně, tak já to nechám takhle, no. OK. A teďkon tohle. A dáme to nějak takhle, řekněme. To je nějaký jiný než tam na té straně, ale to jako nevadí, no. No to nemusí být úplně přesně stejný. Takže takhle. A teďkon takhle, že by? Co to je za šílenosti zase? Tak nějak takhle, to se moc přetáčí nějak, tam to nějak šlo. Když to jsem to asi dal vedle. Takže zase jinak. Zase to bude jinak. Takhle. Jo. To už je dobrý. Cože? Počkej. Odsaď jsem napojil tohle tady. A odsaď jsem napojil tohle tady? Jo, já vím, proč to bylo taky jiný. Že já jsem tohle neměl napojovat sem. Já už jsem fakt z toho zmatený totiž. Proto to bylo nějaký jiný. Protože jsem měl napojit tohleto sem. Jo, takhle no. No tak to bude velmi zajímavé. To bude opravdu velmi zajímavé, ono to ku podivu možná půjde dát takhle. Počkej. Tak já už nevím. Tady je zase tenhle nájezd. Počkej, já stavím už blbosti fakt. Odsaď jedou sem takhle. A nebo sem takhle. A odsaď by jeli. Odsaď potřebuji jet sem. A nebo tady. No tak dobrý jo, dobrý. Prostě stačí tohle napojit. Dělám to dobře, já už jsem se lekl, že nedělám. Stačí to prostě napojit. Teoreticky nějak na tohle. Ideální by bylo, abych tohle napojil na tohle. Jo, to by bylo nejlepší. Abych tady dal takhle. Je to sice dost vysoký, ale já už se na to asi vykašlu, na to, že to je dost vysoký. Protože to už bych takhle nic nepostavil. Tak, ještě tak. Tak teď tam udělat nějakou šílenou zatáčku. Tak a doufám, že to bude braný. Aha, musím to zvýšit ještě. Takže takhle a ještě nějak takhle. Ne, tak takhle. Takhle, to asi ne. Ale jo. Jo, dobrý, je to trošku křivý tadyhle, no to je úplně na nic. Ono to vyjde tadyhle, teď to musí být už krásná zatáčka. Krásná zatáčka, to musí být opravdu už. Ne, tak takhle. Ne, tak já to udělám tímhle s tím. No, jak to? To, že to nejde. To nějak nevychází místem, to nějak nevychází. Tak to bude muset asi udělat celý vozno a tohleto, protože ono to jinak nevychází. Tam je to nějak jinak s těma sloupama, nebo co? Zase ne, jo. To bude muset ještě tadyhle to celý udělat znova. Počkej, ale docela se obávám jedné věci. Tadyhle, no jo, my to zase máme opačně takhle, ne?
A je, to je hlavní ten problém, takže my tohle budeme muset celý postavit zase znova, protože my to máme opačně. Mě z tohohle vážně hrábne, ale tamhle, jako jestli tohle vyjde, to je toť otázka, no. Ale teoreticky by mohlo, no. Ale prakticky to asi bude horší trošku. Ale možná by mohlo. Jo. Ne, to je zase ostrý tohle. Jenom to trošičku domakám, to nebude žádný jako takový problém. To nebude žádný takový velký pro... Co to? To jsem tam vůbec nechtěl napojit, tak já nevím, proč se co to tam napojilo. To je, jenom jde o to, že tohle musíme dát takhle. Jo, je to trošku lepší, no a dobrý. No to je šílenost teda. Takže, odsaď. Pojedou takhle. A nebo takhle. A odsaď pojedou takhle. Takhle. A nebo ještě potřebuje se dostat sem, takže ještě uděláme tadyhle nájezd na tohleto. To už udělám touhletou normální asi. Takhle. No dobrý. Dobrý, já myslím, že už je to dobrý. Tak OK, tak já myslím, že tu dálnici máme nastavenou už. Nebo dálnici, ten nájezd. Ten šílený nájezd, který jsme dělali jenom kvůli tomu, aby jsme tadyhle. Tak kdybych zjistil, že tam mám něco opačně, tak to už bych střílel. OK. Myslím, že to je dobrý, já to ještě upgradenu na tohleto. Celý, já jsem, mohl jsem to tak stavit rovnou, ale já to tak upgradenu teďkon. Dobrý, tohle to asi ne, že jo? To asi ne, to je zase trošku zbytečný. Tak. No, dobrý. Tak možná ještě tohle, to takhle. Ale tady už to bude normálně. Dobrý, tak jo. V pohodě. Já myslím, že to je snad dobrý. Tak co, jak to vychází? Jo, v pohodě. A tadyhle je konec teda, takže tam dál jako zatím jim to k ničemu nebude. Že by tam jako jeli, to zatím je úplně k ničemu, takže tam to snad někam dál povede časem. Jo, aha, teďkon vlastně bude muset být ještě další... Ale tohle už asi udělám následovně, protože to bych se z toho zbláznil opravdu. Bych se z toho opravdu zbláznil a já použiju rovnou tohle. No a to bude nejlepší. Proč se to dalo takhle? No dobře, nevadí, já tohle zbořím. S tím, že se to tam trošku napojí, takhle. No, celý takhle. OK. A napojíme to, musíme začít tadyhle touhletou stranou, to je důležitý. Počkej. Jo. Jsme to tam měli dát net rovnou, tohleto. Aha, takhle to mají vymyšlený. No, tak to bych ani asi ručně neudělal, ale on je to braný normálně jak silnice, takže že to není jako v kuse braný jenom, takže to je dobrý hodně. Takže tohleto teďkon tady máme ještě dál a tadyhle teďkon konečně můžeme udělat už tu čtvrť další. Ale to si necháme už na další díl, protože už jsme to udělali teďkon, já teďkon v kuse totiž jsem natočil, nevím ani kolik dílů, ale hodně. Takže to si necháme až na další díl, ať taky máme něco zase na příště. Když vy to máte rozdělený na víc dílů, ale i tak prostě, už jsem imunavený a tak dále. A už je pozdě večer taky. A, takže v příštím díle určitě uděláme tadyhle čtvrť zase další, která bude napojená odsaď. To se tam nějak napojí a tadyhle bude třeba další něco a myslím si, že už to bude vychytaný, když tak tohle tu šílenou zatáčku nahradíme tímhletím nebo celý tohle zboří a dáme tam dvě tyhle, nebo já nevím, teď jsem tohle to dělal úplně, aspoň jsem si vyzkoušel udělat tadyhle takovýhle nájezd a dopadlo to dost katastrofálně, takže příště to radši použiju opravdu tohle a hotovo. Protože to je šílenost. No, dobře hele, ale já se s váma rozloučím, tady pak ještě teďko jenom poslední věc, tady musíme vymyslet, jak to uděláme s těma kolejma a to bude když tak nějaký most tady s tou dálnicí nad těma kolejma. A nebo předěláme nějak ty koleje, třeba jestli to bude, že bychom tady udělali most kolejí. A pak tady určitě bude nějaký nádraží nebo něco takového, protože těch nádraží tadyhle jsou myslím, že dvě, že jo, dva typy. To je tadyhle. Jasně, jedno je train station a druhý je cargo train terminal teda.
a za tohle bychom asi mohli získat, to dostává, počkej, za to, ne, to potřebuje tolik elektřiny, ne, že by to jsme dostávali za to elektřinu. A ta. Cargo can inside or with an outside connection. OK, tak to zkusíme, ono by to mohlo jako exportovat se přesto asi nějaký zboží zřejmě potom. A tadyhle to bude asi, jo, jasně, to se bude dobrý pro turisty. Tak to tam taky dáme potom nějak. To se bude hodit a můžeme klidně třeba tadyhle by to bylo úplně ideální. Tady by to bylo úplně ideální, postavit tadyhle velkou stanici. Když tam máme tolik prostoru. A tadyhle. Aha, musíme nejdřív postavit, no to nevadí. Ale že bychom potom postavili koleje odsaď sem. Tadyhle bychom postavili velkou stanici a tadyhle bychom pak postavili koleje odsaď sem, tam bychom to napojili a měli bychom tadyhle uprostřed města velkou zastávku, to by bylo hodně dobrý. No, každopádně už se s váma opravdu rozloučím teda pro tadyhle ten let's play, pokud se vám tadyhle to video líbilo, dejte video lajkem, pokud chcete být informovaný o další videích z kanálu GameKeeper.cz, tak dejte určitě odběr nebo subscribe, tím budete informovaný celkově o naší tvorbě, dole v popisku videa najdete naší oficiální stránku, tam najdete informace o tom, čím nahráváme, v čem například upravujeme videa a další informace a taky najdete dole v popisku videa naší Facebook stránku, kde najdete informace o nových videích a celkově budete tam informovaní o všech novinkách. Já se na vás budu těšit a čau.